že už poslední. Jak pak asi skončilo, víme, známe, výsledky jsou nevšední. Fakt to bylo napínavý, pořád jsme však doufali. Na poslední 18 chlapi mocně finišovali. Libor, winner, dneska si král, rozloučil se s Bůřovem, dneska si král. Žamka poslední to měla rozhodnout, to se ovšem nestalo. Libor si dovolil koš nepadnout a tak se dál pokračovalo. Tři hráči šli v rozhozu o tu příčku nejvyšší. Byl to Libor, kdo to vyhrál, ještě o něm uslyšíš. Libor, winner, dneska si král, rozloučil se s Bůřovem, dneska si král. Fakt to bylo napínavý, pořád jsme však doufali. Na poslední 18 se chlapi mocně finišovali. Libor, winner, dneska si král, rozloučil se s Bůřovem, dneska si král. Libor, winner. Čelka poslední to měla rozhodnout, to se ovšem nestalo. Libor si dovolil koš nepadnout a tak se dál pokračovalo. Tři hráči šli v rozhozu o tu příčku nejvyšší. Byl to Libor, kdo to vyhrál, ještě o něm uslyšíš. Libor, winner, dneska si král, rozloučil se s Bůřovem, dneska si král. S tou největší láskou k disc golfu a jenom víc takových lidí a snad mu vydrží ten elán na tanečnici a dokáže tam vybudovat další fantastické hřiště, aby jsme si mohli zase krásně zahrát.